Mezi hudebním skladatelem Ondřejem Soukupem a zpěvačkou Lucí Bílou vznikl nečekaný konflikt. Jde o desku společných hitů, kterou si Ondřej nadělil ke svým 70. narozeninám. Jenže Zlatá slavice s vydáním desky nesouhlasila. To je ona, deska, kvůli které se Lucie Bílá nepohodla s hudebním skladatelem Ondřejem Soukupem. Já jsem chtěl, aby vznikla kompilace, kde budou jenom moje a Gábininy písničky, které Lucka naspívala. Lucie Bílá nicméně několikrát v poslední době uvedla, že si nepřála, aby album vyšlo. Byl to projekt nás tří, byl to projekt její, ale můj a Gábiny. A my jsme byli v podstatě tvůrci, že jo, ona sice je ta nejznámější postava nebo nejviditelnější osobnost, ale byla to práce nás tří dohromady a my dva jsme to chtěli. Čili jako a plus ty nahrávky nepatří. I kdyby my jsme to nechtěli, tak si to Wordeři klidně mohli vydat. Lucie Bílá si tu onu desku nepřála z jednoho prostého důvodu. Já se prostě strašně nerada vracím a hlavně mě přijde strašně zvláštní, když řeknu někomu ne. Tak on to stejně udělá. Já taková nejsem. Já prostě, když mi někdo řekne ne, tak to respektuju. Ale takhle, jestli to Ondrovi dělá radost, ať mu to dělá radost. Mě ta deska radost nedělá. Více o sporu se dozvíte v 19.59 v pořadu Showtime. Andrea Ješková a Lenka Špilarová si